teď ale můj synovče, Hamlete. Můj synu. Oč víc než přízeň, o to míň zpřízněn. Co je, že stále visí nad vámi ty mraky? Nikoliv výsosti. Jsem na slunci až moc. Hamlete, milý, svlec tu noční barvu. A okem přátelským se dívej na Dánsko. Nepátrej věčně sklopenými víčky po mrtvém, ušlechtilém otci v prachu. Vždyť víš, že to je běžná věc. Vše živé zmírá. Skrz žití ubírá se na věčnost. Tak, paní. To je běžná věc. Když tedy je, proč si to, jak se zdá, bereš tak osobně? Zdá, paní. Je to pravda, žádné zdání. Zde nejde, milá máti, o mé dlouhé vzdechy, ani o rozvodněnou řeku v očích, či skleslý vzhled celého obličeje a všechny podoby a tvary smutku, které mě vyjadřují. To je vpravdě zdání. Takové činy může člověk hrát. Já však mám v sobě to, co existuje v skutku. Tohle je pouze ozdoba a oděv smutku. Na vaší povaze je milé, Hamlete, a chválihodné, že tak plníte smuteční povinnosti vůči otci. Jenomže trvat v umíněné bolesti je nenábožný vzdor, nemožný zármutek. Když víme o něčem, co je a musí být, a co je běžné, jak ta nejvšednější věc přístupná smyslům, proč pak si ji máme brát z malicherného vzdoru k srdci? Je to hřích proti nebi, proti mrtvým, hřích proti přírodě. Zahoďte laskavě svůj máloplatný žár. A pokládejte nás za otce. Neboť vy, teď dávej pozor, světe, jste první následník našeho trůnu. Já vám ho svěřím.